Napišeme si tuto, do této kolonky dovolovat Eurotruck Simulator 2. Takhle. Vyskočí se vám... Počkejte, sorry. A pomalu nedvěře. Makaj. Tak sorry, ale mám pomalý index vína. A prostě to nainstalujete, já vám to ještě ukážu. Kdy mám Eurotruck? No ty pojď ty. No, takže tak to se nám to ukázalo a je to první Eurotruck Simulator 2 na stiahnuté zadarmo. Stiahuj.sk. Ale toto máte jedno až potěl to. Máte jedno, ale funkčné je tohle. A když budete mít klíč, takže si vám prodejte na Skype tcz.cz. Jako jsme domluvíme a pošlu vám klíč. Kliknete, obrazilo se vám takhle to, ano. Kdyby věděli, čo to je Skype, tak je to také to, kde se přihlásíte a můžete volat s lidmi. Jo, to je ten, čo mám já, prostě je toto. Já vám to ještě skopíruju a takže tak to vypadá. Zatím a pojďte dole zase, dole a stahuj. Za hodinku pol máte stáhnutý, klikněte na to, obrazí se vám, počkejte, to najdu. Jdem, jak vám to mám vysvětlit. Prostě vám se... Sorry, já nedávám tu music. Aby jsem mohl něco počúvat. To vypravím, nebo to mám Gordon. Mám to veľa hudby, takže nevím, prostě to vám to obrazí a tak do prdele. Když se nějak dopýtal, že proč mám tu taky dvě ikonky, že s tím natáčám frapsem, to ještě nevím, tak natáčám hypercam. Doufám, že jsem pomohl, jak stáhnout Eurotruck Simulator, stahuj a máte ho! Můžete hrát kolik len chcete, pojďte do Prahy, Bratislava, Zurich, London, Paríž a máte to zadarmo. Kdyby chcete kluč, když vám dojde demo, zavolajte nebo napíšte na Skype. Doufám, že jsem pomohl, takže čus. Dobrý.